Sun TV. Proč jsou Vánoce 25. prosince? 25. prosince je zimní slunovrat, což je nejkratší den a nejdelší noc v roce, což byl festival inspirovaný tradicemi Římanů, Keltů, Norů, Druidů a dalších pohanů, které předcházely křesťanství. Staří Římané slavili svého boha slunce Sol Invictus 25. prosince. Všechny tyto svátky byly asimilovány do křesťanství, aby přeměnili pohany na křesťanství. Proč tedy slavíte pohanský svátek, který nemá nic společného s narozeninami proroka Ježíše, mír s ním? Jak souvisí Santa Klaus s Vánocemi? Santa Klaus vychází ze svatého Mikuláše, mnicha z roku 280 NL, proslulého svou zbožností a laskavostí. Americké obchody začaly inzerovat vánoční nákupy v roce 1820 a ve 40. letech 19. století se objevil nově populární Santa Claus. Tak proč říkáte svým dětem, že Santa Claus je naživu a bude jim dávat dárky tím, že sleze komínem, když ve skutečnosti je to fiktivní postava a nemá nic společného s narozeninami proroka Ježíše, mír s ním? Odkud se vzal vánoční stromeček? Vánoční strom byl poprvé zaznamenán pro použití německými luterány v 16. století, přičemž záznamy uvádějí, že vánoční strom byl umístěn v katedrále ve Štrasburku v roce 1539 pod vedením protestantského reformátora Martina Bucera. Moravští křesťané dávali na ty stromy zapálené svíčky. Proč tedy stavíte strom a zdobíte jej světly a ozdobami, když ve skutečnosti strom nemá nic společného s narozeninami proroka Ježíše, mír s ním? Stanou prosím ty pravé Vánoce? Velikonoce jsou důležitější křesťanské svátky než Vánoce, ale jsou přehlíženy. Moderní Vánoce jsou čistě kapitalistickým svátkem, který oslavuje konzumní společnost, která ničí naši planetu tím, že vás nutí utrácet peníze za dárky a klade důraz na materialismus místo na spiritualismus a jsou odloučeny od narozenin proroka Ježíše mír s ním. Vánoce jsou pro život a nejen Vánoce. Proč křesťané navštěvují kostel právě o Vánocích, ale po zbytek roku jsou kostely prázdné? Nemyslím si, že je správné vybírat si, které festivaly sledovat a které ignorovat. Je to jako nezdravá strava, kde jíte pouze sladká jídla a vyhýbáte se výživným jídlům, v tomto příkladu je to škoda pro fyzické tělo, ale v reálném životě je to škoda pro tělo duchovní. Bible svatá, kterou prorok Ježíš s ním přinesl mír, není skutečně dodržována, místo toho jsou každý den porušována samotná stanovená pravidla, jako je opíjení, konzumace vepřového masa a smyrstvo. Proč muslimové slaví Vánoce? Během Vánoc jsem byl v muslimských domovech a na vlastní oči jsem viděl muslimy s vánočním stromečkem v obývacím pokoji, jak servírují vánoční krutí a kapustovou večeři a nosí vánoční svetry. Tito muslimové si myslí, že ctí den narození proroka Ježíše, mír s ním. Slatý Korán zmiňuje jméno proroka Ježíše půh 55krát a jméno proroka Mohameda půh pouze 4krát. Proč se o Vánocích zastavit? Proč muslimové neslaví také Jomekipur, Divaly a Vesak? Proč muslimové neslaví narozeniny jiných muslimských proroků, jako byl prorok Mojžíš, David, Šalomoun, mír s nimi? Islám je krásné krédo, které přijímá všechna práva náboženství na provozování vlastních svátků a my můžeme posílat karty vyznavačů jiných náboženství, ale sami se jich nesmíme účastnit. Bible svatá verze krále Jakuba, Jeremiáš 10.2 To hospodin, neučte se cestě pohanů a neděste se znamení nebes, neboť pohané se jimi děsí. Svatý Korán kapitola 95, verš 3 Jestli Aláh mluvil pravdu, tak následujte krédo Abrahama, Hanifa a nepatřil mezi politeisty. Svatý Korán kapitola 22, verš 67 67 pro každý národ jsme určili obřad uctívání, který používali k dodržování, tak ať se s vámi o věci nehádají. A pozvi svého pána. Opravdu jste na přímém vedení.